Ahoj, já jsem Bambino a zdravím vás u dalšího videa. Moje máma, když jsem mi ukázal svůj kanál, mi zabavila telefon. Protože se jí nelíbilo, že jsem na vás prostý. Tedy nevím, co myslela tím, že jsem na vás prostý, protože já sprostý nebyl. Nebo byl? Nevím, nebyl, jsem si s tím jistý. Trvalo mi dlouho, než jsem mamku přemluvil, ale nakonec jsem telefon získal. Sleduji totiž kriminálky. A skříň není dobrá schovka. Nevím, co si máma myslela, když mi vzala telefon a schovala ho do skříně. Jako když ho dával do skříně, tak si řekla, tady ho jako nikdy najde, to je, jako když piráti hledají poklad, taky ho hledají těžce. Co si myslela? Že mi dá na Štědrý den mapu a řekne, hledej, že budu hrát Piráty z Karibiku. Ale teď vám dám jednu radu. Když vám rodiče zabaví jakoukoliv věc, ať už mobilní telefon, nebo vaši oblíbenou hračku, nebo cokoliv, protože máte špatné známky ve škole nebo zlobíte, vždycky to schovají do skříně. Jo, je to tak. 5. prosince za mnou přišel také čert. Jenom čert. Žádný Mikuláš, žádný anděl, jenom čert. A říkal, že pokud se vám neomluvím, tak mě odnese do pekla. Tak jsem se ho ptal, za co bych se měl omlouvat. A on mi řekl, že se vám mám omluvit za to, že jsem vám říkal, že jste hloupí a já jsem nejchytřejší. Tak se vám omlouvám za to, že jste tak hloupí. Tak se mějte teda fajn. Omlouvám se za to, že jste tak hloupí, že já jsem nejchytřejší. Jsem chytřejší než ty a ty. Já jsem nejlepší. Mějte se krásně a u dalšího videa čau.